i Anna Kareninová. Něžno? Je od vás laskavé, že jste přišla včas. Chodit pozdě je ošklivý zlostník. Tohle je paní Kareninová. Odveďte mě, prosím, k ní. No ale, když je nemožné netančit, pak tady pojďme. Že jim to ale sluší. Nic. Musíme ji vysvobodit, než bude příliš pozdě. Ani jedno vaše gesto se nedá nikdy zapomenout. Nechte to. Nemám nic kromě tebe, na to nezapomeň. A já se nestydím za to, co jsem udělala. Nestydím se za lásku k tobě.